branek v první části. Takže domácí posádka dovede v 5. minutě Honza Stanič. Vyrovnání přišlo ve 12. minutě a postaral se o to Honza Liška. A další dvě branky přidal Marián Zidin v 25. minutě a ve 29. Takže koukáte, se nestřídal, takže začínáme tak, jak jsme hráli v první půl. A pojďme, padníme, Bulgaři do toho. Thank you.